Pozdravte, pánové. Prvnímu titulu. Mastrofunks! Tak co, měli jste strach ještě před poslední epizodou? Ty mám, aby jste teď. Ale dík za všechno chlapy, ty vole, tak to bylo taky. Děkuju. Ty samozřejmě vysílá se to až zítra, takže kluci ještě netušili o tom, že to získají, že to tak jako dopadne a mají takový menší překvapení. Tak teď to bude na obrovna obhájenou. A je to zasloužený, jo. Největší ryby. Trefili jsme to jako fakt, jako co měli, ale prostě jako nekážu, že tady už to říkal. Já si nekážu, že to je opravdu jako, to já jsem si taky nedávno na pohled. Mám před tu kamerou vyšlo jako fakt super. Byl to štěstí, prostě trefený den, ale jako samozřejmě nějaký ten dren tam byl, no, že to jsem rád slyšel. Ale ty jako jsou konkurenci, ty vole jako. Bylo to těsný, jo. Ty nás tam mastili, ty hubky, ty s tím, ty Giovanni teda menší ryby a hubky nás tam skájou mastili. No. Ještě těsnější než to bude. To je krásná pouzdička. Váží. A co byste zkázali Ilexu? Vaším největším koníčkem. Tady to máte, vole! Jste takhle na kruci, ale bylo to super. Jsme strašně rádi, že jste nás znali dopředu, protože jsme viděli, že jste za konkurenci, tady jsme viděli, že už se zamaká. A že prostě, když se nám povede o to, jsme určitě natočili další nějaký video. Máme naplno a doufám, že se nás to trošku jako nakopnete, protože budou muset makat, je to fakt super. Tak nádherný.